Takže start poslední finálové jízdy. Igen. Tak třetí řady úžasný start Petra Poláka je na druhém místě. Ale už je na druhém místě, se volá do pležený start. Jurej Baláš, který jsme na pležený start, je Petr Poláka, tak Martin Šupaj, český Marek Balos a třetí pan Pusel. Tak to bylo teda kobožu. Skutečně Marcel dnes zareagoval úplně špičkově a myslím, že to bude čelní na šance na lepší jsou úplně ztraceny. Petr Polák jde tak z pravého sítě na kola a teď to sítě okrouží, tak to okrouží.